Chcete bydlet v centru dění? Vítejte na adrese Karla IV. V Pardubicích. Já se jmenuji Martin Slavík a dnes tu pro vás připravuji další byt. Tentokrát o dispozici 3+1, který je v původním stavu. Můžete se ho tak předělat podle svých přání a představ. Pojďme na to. A teď vám ukážu to nejlepší, a to je okolí bytu. Takže pokud se vám byt líbí, tak se určitě podívejte na moje webové stránky martinslavík.cz, kde si můžete celý byt projít sami díky virtuální 3D prohlídce. No a pokud sami užijete nad prodejem nemovitosti a nebo se vám nedaří, tak mi zavolejte taky a rád pomůžu vám. Budu se těšit.